Ahoj, tady Ryša, vítám vás u dalšího videa, u další recenze dalších kostkových stavebnic. Mám tady dneska Suluban. Dneska to bude takový multivideo, protože tady mám tři sady, jak vidíte, jsou takový menší sady. Specificky jsem to vybral, protože to jsou tři takový celkem dost typický GP z druhé světové války, nebo nějaký lehký terénní vozidla, řekněme. Takže dneska to bude taková multirecenze, protože jsou to i celkem malí sety, takže by bylo zbytečné dělat recenzi na jednotlivý sety. A tady ten set, to je v podstatě německý Schwimmwagen. Uh, tohle je potom, myslím si, že tohle je ruský gas. Nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že tohle to má být jako ruský gas A pak samozřejmě klasika, americký Jeep. Tohle je kolem 140 kostek, protože k tomu máte ještě malý dělo, co se za to v podstatě má připojit. Jsou to takový menší sety, ale tím pádem jsou samozřejmě i levnější. Je tam prostě v podstatě jenom jedno vozidlo s jednou postavou. Dokonce žádná ani tady z těch postav nemá zbraň. přesluban bohužel to tak dělá, že oni dávají platíčka se zbraněm a většinou tam jsou 4, 5, 6 zbraní vždycky na jedno platíčko. Tím pádem oni nebudou dávat 6 zbraní, 5 zbraní prostě k jedné postavě. Takže bohužel tady k těm menším setům nejsou zbraně, ale pokud si samozřejmě koupíte nějaký větší set, kde už zbraně jsou, tak většinou vám zůstanou nějaký navíc a můžete potom rozdat. Samozřejmě v každém tom setu máte vždycky dvě klasické věci a jedna z nich je vždycky katalog. S dalšíma sádama, co prostě uh, Sluban dělá, ty katalogy jsou stejně napříč všema vlastně tady těmhle bednama. A pak návod. Jinak ale každý tady ten set vlastně uvnitř má dva sáčky s kostkama, to roztrhnete, vysípete trošičku, si to rozstřídíte třeba podle barev, podle tvaru a jdete stavět. Vzhledem k tomu, že to je málo kostek, kolem říkám 100, 110, 140, je to velice jednoduchý, nemusíte řešit to, že tam máte sáčky 1 až 5, protože to jsou prostě mali sady a tam to ne není potřeba. Protože tam to prostě vysípete před sebe a jdete rovnou skládat. Ten Schwingbagen je podle mě tady jeden z asi těch nejvíc povedených, protože tohle je vložně jak jedné pomalu, takže tohle je velice povedený. A tohle vozítku musím říct, že je super, mně tady tohle se hodně líbí. Je to jednoduchý vozítko, vepředu samozřejmě klasika, máte sklopný jak kdyby sklíčko. Tady vzadu má být jak kdyby vrtule, která samozřejmě to auto pohání, protože to, no, to je obojživelný auto, který prostě vede do vody, má před řeku a zase na druhé straně třeba věd. Takže tady máte motor, který se potom dá zvednout nahoru, protože to je vlastně vlastnost, která na tom šumím taky byla. A jsou tady různé drobné detaily, které i na tom Schwimmwagenu jsou. Takže tohle to je za mě osobně velice povedený. Teď k tomu ruskému gazu. tohle to je taky takový jednodušší vozítko. Měli jsme uh, už podobný, já si myslím, že jednu verzi tohoto gazu už jsme měli v jiné sadě, ale tam to bylo trošku jinak udělané. Bylo to z tak bylo to takový trošku víc nabouchaný, takže je možné, že tam to měla být jak kdyby jiná verze nějakého tady tohoto vozítka. Tohle mi přijde spíš jak takový ten typický gás. Je to velice jednoduchý, opět pro jednu postavu. Teoreticky dozadu můžete dát další, tady vzadu potom máte kufr s nářadím a místo kam můžete dát ještě brašnu, protože tady ta postava, co ostatní teda nemají, tak tady má ještě brašnu kolem vlastně ramene. Takže to je takový unikátní. Tady vzadu je lopata a je to takový jednoduchý vozítko. To, jsou to taky tady z těch tří bych řekl, takový nejvíc jednoduchý, ale pokud jde o vybavení, tak lopata a kufr s nářadím stejně jako tady tohle, to je v podstatě shodný. Jinak tady ta uniforma vlastně toho ruského vojáka je v podstatě identická jako uniforma tady toho německého vojáka, akorát se tam liší jak kdyby barva té uniformy. Američani to mají trošičku jednodušší, protože ty přece jenom člověk pozná trošku líp kvůli těm jejich uniformám a kvůli těm jejich helmám, takže to je to trošku jednodušší. Tohle má být takový ten jejich jeep, co oni používali, myslím, že Ford to byl, Uh, takový ten univerzál, co se používal. Je to poměrně slušný model. Jediná věc, která se mi teda trošičku nelíbí, je to okno, protože to je dán, kdyby trošku z kostek, takový mix. Že tady ty kostky, když dám dopředu, tak vidíte, že tady to jsou kostky a tady máme sklo, což by mělo být jako jeden kus. Že to je jediná věc, která se mi tak úplně na tom nelíbí. A taky to, že tady ty tyčinky jsou dvě. Kdyby to byla jedna, tak by to vypadalo mnohem líp. Že to je taková drobnost. Teoreticky tady to celé můžete oddělat, nechat tam jenom sklo, bude to vypadat pořád velmi dobře. A upřímně na rovinu si myslím, že to bude lepší než tady s těma zelenýma tyčinkama. Přestože to vypadá jako takovýto plnohodnotný sklo, co ten Jeep prostě měl, protože ono měl takový zelený rám. Jinak tady tenhle Jeep teda je zvláštní v tom, že tenhle má místo pro dvě osoby, takže tady kdybyste chtěli dát dvě vedle sebe, tak můžete. Vzadu pak ještě další místo, takže teoreticky tam můžete dát až čtyři osoby, což je celkem úlet tady na tenhle v podstatě menší, jak kdyby vozítko, že je v podstatě o stejné velikosti jako ten gás, a můžete tady dát jednoho, maximálně dva a tady do toho dva, maximálně čtyři, takže to je celkem cool. Je tady potom nějaká nádoba, opět uh, nějaký nářadí. Tady teda není lopata, ale co tady je, co je cool, tak je tady to pojízdné dělo. To je taková hodně, hodně zjednodušená artiléry, tady, to nonstop. V podstatě nemáte tady místo, kudy strkat dovnitř žádné projektily, ani tady nejsou projektily, ale jako dělo to vypadá velice dobře a myslím si, že to postačí úplně v pohodě. Mimochodem, možná si můžete všimnout, že tady na konci toho děla nic není, že to se v podstatě zakončení takovou tyčinkou. Teoreticky tam mají být tady ty dvě jak kdyby bodíčky, co jsou zasazeny na tom jeepu. protože vy tady to, potom strčíte do těch děr, co jsou vzadu, tady takhle a v podstatě to bude držet na tom jeepu. Takže když ten jeep jak kdyby pojede, tak bude za sebou táhnout to dělo, což by tak mělo být. Samozřejmě, když to odděláte, tak tady tyhle ty, potom ty nohy se dají takhle roztáhnout do boku, protože to se dá takhle dělat a můžete to prostě postavit a mi to takhle jako dělo. Takže za mě osobně to, co jsou super sady celkem realistický, kvalita těch kostek je super suban, já jsem s ním dlouhodobě prostě spokojený. Pokud máte rádi, jak řekněme, tématiku druhé světové války a chtěli byste jak kdyby nějaký sady stavebnicový prostě s autama, ať už tanky, ať už něco jiného, já osobně fakt velice doporučuji tady celou tu sérii z druhé světové války od Subanu, protože mají to prostě dobrý. Pokud byste měli zájem tady o tyhle menší sady, tedy s těma vozítkama, tak určitě se podívejte na naše stránky Nixa.cz dám link na každý tady tenhle produkt přímo dolů pod videa, jak do popisku pod video, tak do komentářů vám to dám, ať se na to můžete jít přímo podívat, kdyby vás to zajímalo, a nebo se prostě podívejte přímo na kategorii Sluban, druhá světová válka. Je tam obrovský výběr, oni mají fakt jako už teďka my si máme přes 100 něco produktů jenom z té kategorie druhé světové války, takže je tam celkem dost velký výběr. Jinak, když byste měli nějaký dotazy nebo nějaký připomínky tady k těmto produktům nebo k něčemu jinému, tak samozřejmě dole pod videem jsou komentáře, tak mi napište. No jinak za mě pro tohle video je to všechno, takže mějte se fajn. Uvidíme se třeba zase příště u dalšího videa. A do té doby, ahoj.